Bella čau, já se jmenuji Nikomoro a jdu pěšky z Třebíče do Milána. Takže já už za chvilku budu v Dačicích. Mě láká velice pochod Třebíč Dačice. Za mnou je ta socha. Jsem byl u pokladny, čekám, že jo, fronta, a ta prodavačka tak se mě koukala. Zrovna včera jsem vás začala sledovat a vy jste teď tady. Říkám, no, teď jsem došel do Dačic, ty brďo. A jak to dořekla, tak paní za mnou s nákupním košíkem. To je ten, co jde pěšky z Třebíče do Milána. No? Tak konečně taky pořádná, krásná cesta. Druhý den mé chůze jde podle plánu, a to kvůli tomu, že jsem došel do Slavonic.